Životní skok jsem teda přežil, a jak jsem slíbil, vydal jsem knížku o Muríňovi. Teď ti vyskočil web, na kterém si můžeš přečíst ukázku z knížky úplně zdarma. Stačí kliknout na knihu vedle videa a otevře se ti 16 stránek knihy úplně za free. Napiš mi potom do zpráv na Facebooku nebo na mé Instagramové fanpage, co na ukázku z knížky říkáš. Teď už se ale pojďme podívat na nové video. Ahoj, vítám vás u dalšího videa a po kauze Coutinho tady máme další velký přestup. Tentokrát Alexis Sanchez vyměnil Arsenal za Manchester United. A my si rozebereme část přestupu Alexise z pohledu Manchester United a herního stylu Alexise. Každopádně, pokud jsi tady nový, tak nám určitě hod odběr, ať už ti neutečou žádná fotbalová videa. Protože jedna z věcí je, že tento přestup asi nikdo nečekal. Nebo OK, v posledních dnech už to začaly spekulace více sílit, ale co se týče celé první poloviny sezóny, tak všichni si byli jistí tím, že půjde do Manchesteru City. Už měl prakticky ústní dohodu s Guardiou, ale jak známe, přestupuje spekulace, názory se mění, i spekulace se mění. A to je jeden z důvodů, proč je neřeším tak často, nebo proč nezdílím tak často přestupují spekulace a spíš se zaměřuju na ty věci, když jsou oficiální, anebo když už je k nim, když už je to skoro hotový. Každopádně dneska přestup Alexis Sancheze už je hotový, je oficiálně potvrzený, je hráčem Manchester United a my si rozebereme po taktické stránce, jak se hodí do Manchester United, v jakém rozestavení by ho mohli použít, jaký vliv to bude mít na další hráče Manchesteru, především na ty ofenzivní, ale nejenom křídla, ale zároveň i na střední záležníky nebo Lukaka a v neposlední řadě si ukážeme i jeho herní styl. Takže v dnešním videu si nebudeme tolik zaměřovat na arzenál a jak by ho Arsenal mohl nahradit, protože zítra si ukážeme zajímavosti o Sanchezovi v rubrice Věděli jste, že? To bude první část. A hned pozítří vyjde další taktické video, ve kterém se naopak zaměříme čistě na Arsenal. A zaměříme se na ně tím stylem, jak Alexi se můžou nahradit. A zda ho můžou nahradit, případně jakým stylem. Jo, takže dneska po taktické stránce, jak ho využije Manchester United, zítra sedm zajímavostí a ne rubrika Věděli jste, že? A pozítří taktické video, jak ho nahradí Arsenal. Každopádně, co se týče Arsenalu, tak jenom dneska se ho v krátkosti dotknem a je to o tom, že odchod Alexe se ukazuje ambice Arsenalu. Pokud se podíváme na to, že v posledních letech, nebo nejenom v posledních letech, ale za několik dejme tomu, v posledních dvou dekádách odešel André, Fabregas, Van Persie a Alexis Sanchez. A v době, kdy tyhle hráči odcházeli, byly hlavními tahouny Arsenálu. Byly to ty největší hvězdy Arsenálu. Stejně jako v stejná pozice, ve které teďka odchází Alexis. Jako největší hvězda a největší tahoun týmu. A tohle jenom ukazuje i směr, jakým jde Arsenál. Takže za mě možná trošku černý dny, měsíce a zároveň i roky pro fanoušky Arsenálu, protože to momentálně není ideální a nic nenasvědčuje tomu, že by se to mělo zlepšit. Ale jak říkám, na tohle se více podíváme v rubrice nebo v dalším videu, ve kterém rozeberu, jak by ho Arsenál mohl nahradit a jak by to pro fanoušky Arsenálu mohlo být o něco pozitivnější. Tak uvidíme, co se mi podaří vymyslet. Alexis je bez sporu top hráč a v posledních třech letech jeden z nejlepších Premier League. Za Arsenal odehrál v Premier League 122 zápasů a působivé je především jeho ratio na zápas, neboli gol či asistence v průměru na 90 minut. Každých 119 minut si v Premier League totiž připsal gol nebo asistenci. Celkem střelil 60 gólů a na dalších 25 přihrál. Každopádně to není pouze o těchto statistikách, které vidíte teďka na grafice. Zároveň je to hráč, který od svého příchodu do Arsenalu poslal nejvíce finálních přihrávek, konkrétně 155. Je to zkrátka přímo čarý typ hráče, který se nebojí poslat finální pas ani za cenu toho, že přihrávka se mu nepovede. Z toho vyplývá i statistika úspěšnosti samotných přihrávek, na které můžete vidět, že v průměru pouze 74% jeho přihrávek najde spoluhráče. To je sice nízké číslo, ale pochopitelné vzhledem k riskantnímu stylu Alexise. Jedna z otázek, se kterou se pojí kritika Alexise, je jeho práce bez míče. Respektive pokud jeho tým ztratí míč, tak je trochu kritizovaný za to, že občas vypouští souboje nebo nedává tolik defenzivní části. A ano, já s tím souhlasím, že několik zápasů měl z tohle pohledu opravdu otřesných. A to především na konci minulé sezóny a během celé letošní sezóny. Bylo tam vidět nezájem, ale z mého pohledu tohle není Alexis, který ho znám. A je to především kvůli tomu, že byl psychicky zdeptaný z toho, že Arsenalu se nedaří. Byl frustrovaný, protože Alexis je zkrátka vítěz, lídr a nesnáší porážky. A pokud vidí, že ostatní hráči možná nemají takovou touhu a přijde mu to zbytečný, tak neříkám, že je to správný přístup. V žádném případě ne, není to správný přístup. Ale tohle není Alexis, který přišel do Arsenálu. To je jiný. A dokazují to i dlouhodobé statistiky. Pokud se podíváme na čísla z minulé sezóny, tak, teďka mám vyskočili na grafice. Každopádně jednou z podceňovaných stránek Alexise je právě jeho work rate. Já osobně to vidím ale úplně opačně. A naopak, v tomto herním aspektu bych ho přirovnal k Suarezovi nebo Diego Kostovi, co jsou hráči, kteří makají i při napadání a na hřišti pro svůj tým jsou schopni nechat úplně všechno a klidně se i rozkrájet. Vidět to můžeme i na statistikách, ve kterých jsem se zaměřil na vyhrané osobní souboje a zachycené přihrávky. Jak můžeme vidět na grafu, v obou těchto herních aspektech Alexis převyšuje jak Marsiala, tak Rashforda. Základní rysy herního stylu Alexise už jsme si vysvětlili. Ale teďka se podíváme spíše na to, jestli ho potřeboval vůbec Manchester United a jak ho můžou využít. A od, otázka, nebo odpověď na otázku, jestli ho potřebovali, je jednoznačná. Ne. Manchester United Alexis se Sancheze nepotřeboval. To je za mě fakt. A je to čistě o tom, že na jeho post mají několik kvalitních hráčů, ať už je to Martial, Rashford, Lingard, anebo teoreticky i Mata. Což je několik kvalitních hráčů, kteří dokáží zahrát na stejném postu, jako je Alexis. Samozřejmě, typově jsou trošku jiní, ale dokáží zahrát velice kvalitně na stejném postu. Ale potom druhý faktor je, že Alexis je top hráč, který je ještě o level výše než z hráči, které jsem teďka zmiňoval. A je to o tom, že občas se dostanete do situace, že toho hráče vyloženě nepotřebujete. A odpověď na otázku, jestli je potřebujete, by byla ne. Ale potom můžete dostat otázku, jestli tenhle tým vylepší, nebo tenhle hráč vylepší váš tým. A na to už je asi jednoznačná odpověď ano. A přesně tohle je případ Alexise. Já bych to přirovnal k příkladu Robina Van Persieho, který Ferguson ho taky nepotřeboval. Měl dostatečně kvalitních ofenzivních hráčů, ale byl to zkrátka hráč, který se jen tak nedá koupit. Za normálních okolností takového hráče nikdy neprodáváte. A jediný důvod, proč se prodával jak vám Persi, tak teďka Alexis, tak byla jeho cena. Respektive konec smlouvy, a z toho vycházela i cena, která byla extrémně nízká na hráči těchto kvalit. Takže Manchester Alexis se nutně nepotřeboval, ale pokud se objeví, já tomu říkám, trhlina na trhu, a máte možnost koupit hráče světových kvalit, tak není příliš o čem přemýšlet. Jediný důvod, nad kterým přemýšlím já osobně, nebo já osobně z něho nemám úplně radost, tak je, že už mu je 29. A jak už víte z mých předchozích videí, jsem fanouškem toho, aby se nakupovali hráči mladší než 27 let, pro ideálně 26 a míň, protože do budoucna mají větší vliv na klub. Pokud koupíte hráče, který má 29, super, ale nakupujete okamžitou kvalitu. Hráč, který bude teďka vynikající, ale už postupně, dejme tomu do 3 až 5 let, mu bude klesat, možná ještě méně než 5 let, možná těch 3 let, mu bude klesat výkonnost. Což není za mě úplně ideální a z dlouhodobého hlediska to pro klub není úplně pozitivní. Takže proto mám radši nakup hráčů mladších, než je 27 let, což Alexis nesplňuje, protože už mu je 29. Každopádně, tady bych se spíš podíval na to, že OK, tím tímhle si jednoznačně stojím, ale na druhou stranu, pokud ten hráč nebo hr cenovka toho hráče je o tolik nižší, než jaká by byla reálná. Protože pokud by, byla, pokud by Alexis měl smlouvu na další tři roky, tak jeho cenovka je 80, 90 nebo 100 milionů euro. Jo, několika násobně vyšší a pohybovalo by se to někdy na úrovni Iguaina, který přestupoval do Juventusu a já osobně ho považuji za předražený. Ale v momentě, kdy se ta cena poslala takhle nízko, tak za mě, za mě je to správný nákup a zároveň Arsenal hrál pouze v Evropské lize. To znamená, že ve vyřazovací části ho může Manchester použít v lize mistrů. Což je další velice důležitý aspekt. Samozřejmě bude moc hrát v lize, ale zároveň i ta liga mistrů je docela velký bonus. Protože jsme zvyklí, že Arsenal nastupuje v lize mistrů, takže přirozeně Alexis by nemohl už nastoupit v druhé polovině sezóny ve vyřazovací části ligy mistrů, ale tentokrát může. Evropská liga je v pohodě a pouští hráče do ligy mistrů. Takže to byl taky určitě jeden z faktorů, proč tenhle přestup považuji jako správný. Zároveň nezapomeň, že vyšlo lednové číslo online časopisu Fotbal netradičně, které je stále zdarma. Teď už se můžeš podívat na několik článků z aktuálního čísla, které si určitě nenechej ujít. Taktické analýzy nebo zajímavé blogy, které nikdy jinde nenajdeš. Zkrátka si narazil na časopis, díky kterému se na fotbal podíváš více do podrobna. Ať už se jedná o články AC Milan, Barcelonu pod Valverdem, Loftus Czech, GC nebo ideální sestavy TOP 5 světových lig či naší domácí ligy za poslední měsíc. Neposlední řadě časopis si stačí stáhnout a můžeš si ho číst v mobilu, tabletu nebo notebooku, zkrátka kde ti to bude příjemný. Z platnění Alexise, tak je tady několik variant. On může nastoupit prakticky na jakýmkoliv ofenzivním postu. To je jedna z věcí, která je na něm úžasná. Je to ofenzivní univerzál. A nemůžu říct jeden post, který by mu vyloženě přirostl, nebo který by byl pro něj ten ideální. Za mě Alexis může nastoupit kdekoliv, absolutně kdekoliv v ofenzivní, ofenzivní čtyřce. A ano, v posledních letech nastupoval v Arsenalu na levém křídle, ale naopak, jak v Udine, tak v Barceloně nastupoval na pravém křídle. A měl tam taky fantastické statistiky. Takže já si myslím, že vzhledem k hernímu stylu, který má Alexis. To znamená, dejme tomu takový Inverted Striker nebo Inverted Winger, dejme tomu vnitřní útočník, Tak to je hráč, který si zbíhá do středu, jenom nebo skřídla do středu, ale není to o tom, že by si zbíhal stejně jako Robin a potřeboval hrát nutně zleva. Takže Alexis ano, má dobrý dribbling a není to vyloženě dribbler ve, st ve stylu Marziala. Který potřebuje hrát na levém křídle, a pokud by hrál vpravo, tak by jeho výkonnost šla podle z, mého, z mého pohledu o dost dolů. Ale Alexis podle mě nemá problém nastoupit klidně z pravé strany, a naopak, nemyslím si, že by to měl být nějaký downgrade. Co se týče, jestli nastoupí vlevo nebo vpravo, tak vzhledem k hernímu stylu, který je trochu jiný, a Alexis si rád jde do narážečky, rád posílá finální přihrávky, zatímco Marsyale je více dribler, takže v tomhle osobně si myslím, že by to mohla být dobrá varianta Alexis na pravém křídle. A my tady vlastně se bavíme o tom, že buď to může být v rozestavení 4-3-3, s tím, že Mourinho má momentálně k dispozici, pokud se budeme bavit o tom, že Martial bude vlevo, tak má k dispozici ještě Rashforda, Lingarda a právě Alexise. S tím, že jedna z variant, samozřejmě je tady matá další hráči, ale tyhle tři považuji, že by měli bojovat o tu základní sestavu společně Marciálem, tahle čtyřka by měla bojovat o základ. Takže jedna z těch variant je v rozestavení 4-3-3, s tím, že se využije ideální rozestavení pro Paula Pogbu, tak Alexis na pravé straně, jak můžete vidět teďka na grafice, takže tohle je podle mě jedna z variant, ale zároveň ani špatná varianta nemusí být v rozestavení 4, 2, 3, 1, což vám teďka vyskočilo na grafice. A ta, v tomhle rozestavení zase využíváme Lingarda, tedy hráče, který má momentálně extrémní formu a řekl bych, no. Jednoznačně životní formu. Takže další věc, jak dostat vlastně na hřiště Marciala s Alexisem Lukakem, plus tam mít ještě pracovitého Lingarda, který zároveň v posledních týdnech začíná střílet nejenom velký počet gólů, ale zároveň i hodně pěkný a divácky zajímavý góly. Mimochodem na video s Lingardem se můžete těšit od Vilka, který už připravuje taktický profil Lingarda. Bude to zase taková nová rubrika, jsme zvědaví, jak se vám bude líbit a během tohoto týdne se určitě můžete těšit na samostatný video o Jesse Lingardovi. A bude to top. Každopádně, co se týče Alexise, tak jak jsem říkal už na začátku, on může být využitý prakticky kdekoliv. Jo, teď už, už, jsme si nastínili, že může být v rozestavní 4-3-3 nebo 4-2-3-1 na pravém křídle. A prakticky se jenom... Teď tam v těchto dvou rozestavení byl Alexis vpravo, a jenom se řešilo, jestli bude podrod nebo, bude mít za sebou ještě jednoho středního záložníka, takže prakticky jenom nějaké řeči v rozestavení, ale co se týče Alexise, jeho pozice byla neměna pravé křídlo. Ale on stejně tak může nastoupit i na podrotu v rozestavení 4-2-3-1 s tím, že by Mourinho dostal do sestavy najednou Marciala, Alexise, Rashforda a Lukaka. A podle mě tenhle podhrot by taky mohl Alexisovi sedět. On prakticky může hrát kdekoliv, jo? ale spíše to o tom, aby to sedlo celému týmu. Já si myslím, že on zahraje top na jakýmkoliv postu, ale je to i o tom hledání a jedna z těchto variant určitě je i podhrot. A v těch variantech, říkám, je víc. Jedna z nich může být i rozestavení na tři stopery, protože Mourinho nebude hrát letošní sezóně s jedním rozestavením. Používá 4-2-3-1, 4-3-3, ale zároveň využívá i tři stopery. A jedno z nich by mohlo být to, které Mourinho ještě nepoužil, což je rozestavení z minulé sezóny, které využíval Antonio Conte a vyhrál s ním Premier League. Teda 3-4-3 s tím, že Martial s Alexisem budou jako dva podhrotoví hráči, jako to bylo za Chelsea, Hazard a Pedro, s tím, že Lukaku bude nad nima. Jedna z variant. Nebo druhá varianta, tu, kterou Mourinho využíval v letošní sezóně, tak to je 3-5-2, s tím, že budou tam mít podhrota v podobě Lingarda a zase Jesse se dostává do pozice, ve které hraje úplně svůj nejlepší fotbal, což vám určitě Vilko vysvětlí víc podrobna. Každopádně Lingard má momentálně životní formu, takže byla by škoda ho nechat na lavičce a tohle je jedna z variant, jak ho tam využít a zároveň i Alexise. S tím, že Alexis by se posunul do útoku vedle Lukaka a další varianta, ve které může nastoupit. Každopádně já osobně bych preferoval rozestavení 4-3-3. To je za mě ta nejlepší varianta a tady se zároveň dostáváme i k jedné možnosti, kterou jsem za celé video nezmínil. A to je nahrazení Lukaka a nastoupení jako klasický útočník, nebo klasický. Na papíře jako v útoku, s tím, že celá útočná trojice by se mohla pohybovat a dostali bychom se do fáze, že útok by byla trojice, nebo ofenzivní trojzubec by byl v podání Marciala, Alexise a Rashforda. To je za mě hodně zajímavá kombinace, s tím, že Lukaku by teda zůstal na lavičce a stále by zůstal silný střed hřiště kde vidíme, že Pogba by dostával v tomhle rozestavení více prostoru, takže taky zajímavý, zajímavá varianta. Co se týče Pogby, tak taky já mám v plánu určitě během asi února natočit video o Pogbovi a který post je pro něho nejlepší a zároveň i který rozestavení je pro něj nejlepší. Každopádně tohle je jedna z variant, která by taky byla možná, ale vzhledem k tomu, jaký má Mourinho vztah k Lukakovi, respektive jak moc ho preferuje, tak spíš očekávám rozestavení, pokud zvolí mnou oblíbené 4-3-3, nebo podle mě ideální pro vzhledem k hráčům Manchester United 4-3-3, tak spíš očekávám trojici Martial, Alexis, Lukaku, s tím, že Alexis teda bude na tom pravém křídle. Ale taky za mě určitě perfektní varianta. Každopádně přestup Alexis vidím jako velice pozitivní. Jedinou kaňkou je věk, protože s tím se úplně nestotužňuju. Každopádně, co se týče leadershipu, vítězné mentality, individuální kvality, a prakticky všeho jiného kromě věku je Alexis absolutně top hráč, takže tam není o čem. A zároveň je to bůdok, je to zvíře, který se rve o každý míč a to je něco, co Mourinho miluje. Takže je to přesně typ hráček, na které Mourinho nedá dopustit. A napište vy do komentářů, jaký je váš názor na přestup Alexise. Hodil se do Manchesteru nebo měl přestoupit jinam, jaký je váš názor? Podělte se o to v komentářích. A zároveň, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte nám hodit like, ať víme, že máte rádi i tenhle styl videí. A jak už jsem říkal na začátku, zítra vyjde video, ve kterém si rozebereme sedm zajímavostí Alexise a ne rubrika Věděli jste, že? A hned další den pozítří půjde video o taktickém rozboru, jak Arsenal nahradí Alexise Sancheze. Takže máte se na co těšit a vidíme se zase u dalšího videa. Zatím čau čau.